skončilo, ne? Já vám tady dlužím nějaké informace ještě k tomu družstvu Nového Malína, takže nový Malín se k nám jezdí od začátku, takže je to vlastně těch 16 našich soutěží a jejich umístění jsou 9., 6., 8., ale taky 2., taky 4., dvakrát dokonce. No ale samozřejmě taky to 14. nepopulární, to poslední. Nicméně jejich celkový výsledek je řadí na 5. a 2. místo u středních tabulek získem 108 bodů. Takže letos si to teda moc nevylepší, uvidíme to příští rok. Na startu máme teď strantovou družstvo, tedy družstvo Rohle. Rohle se k nám vrací po nějakých 7-8 letech, ale mají tady v počátku, když se začínají naše soutěže, tak tady mají jedno krásné vítězství, hned v tom prvním ročníku. Je už teda hodně pousatý, to je pravda, ty děti už jsou dospělé, ale nicméně první místo tady už je to mají, takže uvidíme, co v nich je. Mají tady samozřejmě i druhé, několik pátých míst, také 8. místo. Ale po 7 letech se k nám vrací, jejich průběžné výsledky řadí na 11. místo získem 137 bodů. Takže jim držíme pálce a uvidíme, co nám tady teď odvedou. Právě můžu, ale to je to většině,
Kuba, ty jsi měl v Moranu, protože ten rozdělovat kvíza přestal. Takže máme zde výsledníka Družstva Role na levo 44,51, na pravo 44,93, takže 44,93 pro Družstvo Role. Po Družstvu Role se nám představí další tým. A tímto týmem bude Družstvo Nové Hradečné. Družstvo Nové Hradečné po prvním kole na místě v pátém, v tom průběžném pořadí, takže má Jeskyně, má šanci se vyrouknout na bednu a po nich odstartuje Družstvo Domácí Třešník. Františku, nesmíš být tak přísnej, dodělali to a to je důležitý. Družstvo Nové Hradečné naskyluje na se soutěže od roku 2007. Mají tady 4 účastí a umístění na 3., 4., 10. a 13. místě. Takže to je té Role Hradečné, která tady nastupuje teď na základnu. Jejich průběžné výsledky je řadí na 12. místo s ziskem 139 bodů. A dnes mají šanci se samozřejmě polepšit a dostat se na ty příčky vyšší. Takže uvidíme, co nám ukáží. Thank you.
Je to technické hlášení, potřeba být Kamila nebo Laďu zrazit těm sem na potvrzení. Je to možné, prosím Laďa nebo Kamil, přijďte sem nahoru. Takže bylo odstartováno družstvo nové hranečné. Zatím pěkně rozběhnutý ten předek. Koš ve vodě. Jim nám trošku Bčko na vašimu nejde. Maličký problém, ale už se tak... Takže máme dokončeno. Levý terč v čase 29,64 a pravý terč v čase 31,21. Počkáme si na verdikt rozhodčích. Zas proběhlo všechno v pořádku. To je kam počet chodit? Takže jsme odstranili technickou závadu na mikrofonu pana komentátora a už může komentovat další soutěže, on. Nyní nám přijde na start domácí družstvo, tedy družstvo mladých hasičů z Třeštiny. Takže jim budeme držet palce, hlavně tady domácí. Třeština se v kategorii mladších zúčastňovala všech ročníků až do roku 2008. Od té doby jsme mladší na naší soutěži neměli, takže po čtyřech letech, vlastně po pěti letech, tady máme opět kategorii mladší. V našem zastoupení bohužel teda už zase nemáme starší. Takže, jenom to dodám, že teda jsme průběžně na 7. místě v historických tabulkách s ziskem 101 bodů. Takže děkuji Frankovi Vovásko. On si samozřejmě okomentoval ty svoje, o kterých ví samozřejmě víc než já, protože toto družstvo se určitě dalo dohromady teď někdy ke konci školního roku, protože ten je na soutěžích v letošním roce jak na lyže, tak na plamenu na Šumpersku nejde. Takže uvidíme, jak mají domácí natrénovaná, určitě tuto krat důvěrně znají. Po tom prvním kole jsou průběžně na místě 10. Takže uvidíme, mají možnost si tuto pozici vylepšit, protože prozatím nám pořád časem 25.68 vede družstvo Trojvelic v tom průběžném pořadí, protože družstvo Nové Hradečné, vidím, že tam blíká čas 31.21. Čas!
o družstvu domácí třeštiny, která se nám právě na základně začala připravovat. Nám nastoupí další tým a tímto týmem bude Leznice a po nich se nám připraví družstvo Hrabové. Oh,
protože máme zde výsledný čas družstva Pěštiny. Tam máme určitě označeno dobře místo pro rozdělovač, protože tam ten prostřední proud byl špatně dodržený. Napravo 31-61, nalevo 33-79, takže 33-79 pro družstvo domácí Pěštiny. Po družstvu Třeštiny se nám jako další tým představí družstvo Leznice, které je po té štafetě dvojic průběžně na místě devátém, takže uvidíme, jak si Leznice svým pokusem na tom požárním útoku toto pořadí vylepší. Takže já bych poděkoval malým hasičům z Třeštiny za jejich první výkon na soutěži v požárním útoku. Určitě jsme velmi rádi, že se to podařilo dokončit a přejeme jim do budoucna, ať se jim velmi daří. Teď teda nás čeká Leznice. Leznice je v průběžném pořadí na 8. místě celkově. Kromě asi 3 neúčastí, tady byla skoro vždycky. Chybí jen ty první 2 ročníky a potom 5. ročník. A jejich průběžná umístění se pohybují od 4. do 12. místa, takže tady vidíme v počátku na 4., 8., 5., 9. místě. Pak to byly takový ty vyšší, asi obměna generací 12., 10., 9., 11. místo a zase ty poslední 3 roky už jsou zase hodně lepší, takže 5., 6. a 8. místo v loňském roce. Takže celkově 8. místo získáme 109 bodů v historických tabulkách naší třeštinské soutěže. Takže předávám ti slovo, pane Tišku, můžeš pokračovat. Poprosil bych zdravotníka, jestli by mohl na chvíličku. Máme tady takový drobnoučký hraníčko. Я вот так вот. Я вот так вот. Я вот так вот.
Vážko, jestli jsi vzal rozhodnou, já jsem to neviděl. Na to dali, aby na radě budu. Ty na těla, no. Hej, ty už neklapej. Kdyby na to poličí, když jsi se dělala, tak už jsem dělala. Máme připraveno na startovní čáře, stroj nastartován, pan rozhodčí odpískal, takže myslím si, že dojde k rozhodčí startu. Máme nejí trošku hudbu. A družstvo lesnice bylo odstartováno, takže můžete pouzbuzovat v jejich hasičském snažení na předmětské dráze na předmětské lesní soutěži. Já tady dobrou záznamy, tak momentálně je vedení, protože družstvo Trailblazers dosáhlo času 25.68, takže o 6 třetiny předběhlo družstvo Leznice, družstvo Trailblazers, takže máme zde změny ve vedení v kategorii mladších. A jako další tým, který se nám představí, bude družstvo Hrabové. Družstvo Hrabové po prvním kole průběžně na v místě 8. Je to tradiční účastník této soutěže. Určitě historické výsledky vám nějaké Franka poví. A po Hrabové se nám jako další tým představí tým se startovým číslem 9. A to bude tým Dolní Dobrouček. Takže už jsem tu Hrabovou tady v těch tabulkách našel. Hrabová se naší soutěže zpočátku moc nezúčastňovala, takže ji tady vidím až v roce 2011, ale její vstup byl takový téměř impozantní. Druhé místo, úplně nádherný výsledek. Rok později, v roce 2012, to bylo 8. místo a v roce 2013 loni 7. Takže trošičku ústup těch bednových příček. Jejich celkové umístění je průběžně na 11. místě s jistým 125 bodů. Takže uvidíme, co předvedou dnes. Je to družstvo, které určitě umí, takže máme se určitě na co těšit.
bych ještě požádal mladé hasiče z Třeštiny, až budou převlečení do suchýho, aby přišli sem před pódium. Mají tady takový krátký sraz, některé už tady jsou děvčata a ty ostatní očekávám, aby přišli co nejdříve. Já bych to neřekl, protože takže na základě už slyšíme zvuk stroje mladých hasičů v Hrabové, už vidíme, že jsou srovnání na startovní čáře. Ještě nezbytná kontrola základní. A máme dokončeno nalevo 32,86, napravo 33,43, takže 33,43 pro družstvo Hrabové a to, jak se koukám, je momentálně asi čtvrtý čas, pokud se dobře dívám do těch svých výsledků. Ano, je to tak čtvrtý, zatím místo v požádných útocích.
Nyní se nám představí družstvo Dolní Dobrouče, družstvo Dolní Dobrouče v průběžném pořadí po prvním kolem na místě čtvrtém. Já si myslím, že prusovičtí tím prvním kolem, teda prusovičtí závodníci Dolní Dobrouče si udělali dobrou výchozí pozici, protože družstva, která se umístila před nimi, což bylo družstvo Nového Malína a družstvo Prusovic, si z požárního útoku odnesli neplatný pokus, takže děti z Dolní Dobrouče mají velikou šanci se tím svým pokusem na požárním útoku vyhoupnout na bendu. Jako poslední tým kategorie mladších nám po družstvu Dolní Dobrouče nastoupí družstvo mladých hasičů z Hradišina. Že družstvo Dolní Dobrouče tady u nás také není žádným nováčkem, ale mám tady buď to Dolní Dobrouč A nebo B, takže to Ačko je průběžně na 10. místě, získem 116 bodů, když tady dokázali v roce 2011 vyhrát, v roce 2012 byli třetí a v roce 2013 čtvrtí. Hledám Dolní Dobrouč B, ta tady byla pouze jednou, a to v roce 2011, a obsadila 7. místo a je průběžně na 24. místě, ale jelikož je tady dneska jenom jedno družstvo, takže ho bereme jako Dolní Dobrouč A a má šanci se dostat pod tu desítku, takže bude mít jednociferný výsledek, uvidíme, jak se jim to povede na naší soutěži. Ty jsme čtvrté účastní. Bude tady až do rána, ráno spůjdeme přes úso, když zůstaneš v práci, když bude to se vyskupat a pak těme budu.